Braník číslo 1, braník číslo 2, 3, 4, 5, 6. Dříví na bolení rovnou i dříví. Jale. Co to bylo? Co to bylo, vole? Dámy a pánové! Jenom pánové. Jsme tady! Padlo tam 50 000 lajků, takže jsme u další přežívačky číslo 10. Konečně i poslední přežívačka, protože přece jenom 10 je velký číslo. A máme tady celou naši crew a to je Beta. A jdeme přežívat do přírody. Rozdělíme se na tři dvojice, vylosujeme si prachy a jdeme nakupovat. Co víc? Nakupovat a pak domů. Takže první dvojicí je Fila, Jamal, naši beťáci, pojďme na to. Vyberte Jamalé, losuj! Kilo! Fakt máš kilo? Jo! Jamalé, jo! Ukaž na kameru, ještě kilo. To veška. Takže nic, tak bereme chlebáky za dneska do lesa. Takže tyhle ty finance mají, ale mezi je oba dva. Není to jako jenom pro jednoho, je to pro oba dva, jo. Takže bohužel mají kilo. Kluci, věřím vám. Takže mám pěsti. Další dvojice, Práža, Kájo, pojďme na to. Tady jsme rozdělili pemsáky, proto nejsme spolu. Ukaž štístko, vole. No to je největší štístko, vole. Zamíchám s vámi. Já mám tak 3 litry vytáhnem, desku. 3 litry! A ty teda dvojice my. A já tak poslední dvojice. Ne, to budou dohadovat, kdo to. Já fakt nemám vůbec štěstí. To jsem nechtěl losovat, že radši. Kolik? 3 kilo. Ale tak nespojíme se. A já tu hru miluju. Schválně ukažme, vole, proč má tuhle tu bundu, protože je skrblík a má stílové. Peníze jsou rozdány, my teďka frčíme, jdeme do Hornbachu, jdeme nakoupit nějaký potřebné věci a každý uváží sám, co chce nakoupit. Pojď já vím. Vyrážíme. Všechno vím. Hele, Práži, prosím tě, můžeš mi říct, kam jdou ti lidi s těma 3 kilama? No si podívej na ty boháče, dva. V každém videu mám smůlu, že si vytáhnu kilo. Ty si vždycky vytáhneš prostě strašný prachy. Ale co lidi nevíjou, takže mi prostě, já když si vytáhnu to kilo, tak stejně ti zaplatím polovinu z té produkce. Jo. Takže prostě on si vytáhne 5, já stejně 2,5 zaplatím, vole, takže prostě jsem v totálním minusu. Hele, ochy, kam jdeš? Však máš 3 kila, co tam v autě. Musím koupit pohodu nějakou, vole, máš ty novou kameru, vole. Jseš tam ty, kurva. Ok, já jsem ten zkušený. Ty jsi zkušený. Každopádně, vole, nevím proč šli oni, když mají 3 kila. Našli jenom podpořit se podívat na nás. Ale náš plán je takový. Dáme si přístřešek, nějaký, vole, v pohodě a nějak nakoupíme špekáčky a prostě pohodu. Yes. A víš co? No. Víš, jak to dopadne? Říkám to Zenka do toho videa. Oni se večer budou chtít přist... Je to tak. Je to tak. Ale já jediný, co potřebuju, tak je nějaká generálská židle, abych to mohl šéfovat. Jasně, koupíme ti generálskou židli. Ok, hele, tak člověk dojde do Hornbachu se 3 kilama a doufá, že mu něco aspoň pořídí. David tady přišel s nápadem, že bychom mohli koupit takovýhle krabice. No, máme postele, kámo. Máme postele, no. Takový low budget spacáky. Ne, karimatky, vole. Jako karimatky, vidíš to, vole. Pojďme. Zima nám bude, vole, ještě musím něco na zimu, vole, koupit. Beton, zabetonujem se, koupím rozetka betonu. Jo, to by nám nebylo zima, vole. Jako usilu bys, ale už bys se neprobudil, kámo. No, 2x3 metry, vole. Tak to jsem jeden. Za 4, no, to jo, to jo, to jo. Jeden asi, no. Tak máme stán, kámo. Takový, velmi levný. Vezmeme tohle to a hodíme to jako plachtu. A už nás zbývá jenom kolik, nějaký něco, kila něco. Takže no. Pepo, vole. A... No, a je tady Pepo? Je tady, no, vzoru. Hej, Pepo! Na solární nabíjení, kolik jsi? Nevím. Za free. To je darmo. Prosím. Dobrý den. Jaký byly nákupy? Výborný. My máme jako tajný plán, který budeme realizovat a proto jsme s vámi nešli nakupovat, protože my půjdeme nakupovat jinam. Nebudu říkat ani, to nemá cenu. Takže naše utrata 224 korun, koupili jsme 2 krabice jako karimatky pod sebe, koupili jsme tady plachtu nad sebe a koupili jsme
Sirky a Pepo. Výsledná cena tedy 224 korun. Máme ještě nějaký penízky na cháleček a vodu. No, jak bych to dobře, cháleček. Maličkej. Dobré. My máme 15 kg ještě v kapsi a máme všechno. Teď už jenom budeme nakupovat barbecue věci. A večer se budu ti připojit. Ale máme dvě židle. Jo, jo, na pohodu. Já jsem říkal, potřebuji nějakou generálskou, jak jsme vzali nějakou židli, jo. Co jste koupili vy, Joši? My jsme zůstali v autě, poslouchali hudbu, nic nemáme. Neříkej to, my jsme byli nakupovat jinde, my to zatím nechceme jako klukům říkat moc a ukazovat. Přesně. Ale my máme jako jinou taktiku, jiný plán, my postavíme hrad, jakože ani nebudete chápat, jak jsme ho postavili. Úplně hrad. Takže lidičky, právě se nacházíme v Kauflandu někde. Máme 100 korun a tak řešíme, co nakoupit, jo. Kaufland, a vyřešili jsme to tak, že půjdeme na bezděláky a nakoupíme si alkohol, ať je aspoň to sranda. Aspoň zevnitř nám bude teplo. Takže tady koukáme na nějaký staroprameny za 13 korun a vezmeme 13,90, takže to teď Jamal počítá. A nebo víš co? Ne, možná ten Braník, ten je silnější a stojí stejně. Ten ležák, ten ležák. Yes, tak to vezmeme. Cool, tak bereme Braníky, ležáky. Drazenou chutná. Ano, a teď jdem spočítat a uvidíme, na kolik to vyjde. Tak hele, vezmeme každý tři a za pík na oheň? Pak bychom mohli vzít třeba za pík na oheň, to zní dobře. Tak jo, let's go. Ty, my jsme úplně bomba. To ty tam nakládej. Oheň je přežitek. Jo, no. Okay. Bere pivo. Tak jo, bereme ještě o jedno navíc. A náš nákup skončil. Máme 7 piv a máme nakoupeno a splněno teda. Yes. Ještě nám zbyly nějaký kačky malinký. Tak 3 koruny. Tak 3 koruny, takže jsme se vešli do toho a za chvíli se ozvem, až budem AKA stavět nějaký super přístřešek. Yes. Vidíme se v lese. Tady máme. Kámo, jak už máme aspoň zhruba pade, musíme využít, že se můžeme najít zadarmo. Ale vím tam ho zrobit. Víš? Testujeme kvalitu, jestli to koupíme. Dobrou nekoupíme. Jsme tady. Máme dvě naše tašky. A ještě tam máš ty dvě rybářské židle. Oh yeah, ty se těším nejvíc. Takže back in the wood. Vyměnil jsem easiny za tyhle. Nevím, co to je. Luky je vymoděné. Já jsem ty neměl, protože mi to neřekli. Ale jsou teplý tyhle. A jdeme na to, pojďme. Uvidíme se ráno, že budeme brečet, já nevím, kdo vyjde na špekáčik. Tak jo, jsme zase v našem lese, dneska mám svou parťáka, nebo kotvu, vyberte si slovo, dneska další přežívačka. A poslední, takže si to užijte na maximum a hnedka tady dej like, chci, ať tahle přežívačka je nejlajkovanější ze všech, takže okamžitě dej like, protože je to poslední díl. A jestli chceš videa s beťákama, tak dej prostě like. Když tady bude 100 000 lajků, uděláme ještě jednou vrácení se do divočiny. Jsme v lesíku a teď máme folie a naše základní taktika je udělat si posed, udělat si přístřešek. Pojď, Luky! Zpátky opět a znovu v lese, tentokrát s parťákem. Ještě... Jdeme se teda převlít z našeho civilního oblečení do našeho lesního oblečení a jdeme jít stříc tomuto lesu a ukázat mu začitou loket. Dneska máme tady ale 6 lidí, ne 2. Takže, rekapitulace, co jsme nakoupili tady s Jamalem, ten se zrovna převlíká do nějakého teplejšího oblečení. Takže, pro naše dnešní přežití jsme si vybrali Braník číslo 1, Braník číslo 2, 3, 4, 5, 6 a 7 je prostě do zásoby, kdyby náhodou. Náš plán je takovej, že prostě zkusíme něco postavit ze dřeva, přišlo nám zbytečný nakupovat nějaký blbosti jako nastavění, protože prostě ze stovky toho moc nenakoupíte stejně, takže jsme si koupili pívečka, ať je nám teplo aspoň vevnitř. Ano. A máme takovej plán, že kluci budou dělat oheň a my jsme se rozhodli, že je zkusíme pak odlákat nějakým způsobem a ten oheň jim jako ukrást. Jo? Zkusíme ukrást ten oheň, aby jsme měli taky oheň, aby nám bylo teplo, jinak chcípnem zimou. Jako
I kdyby se nám nepodařilo je odlákat, tak prostě tak či tak jim ho prostě vememe. Prostě tam vlítneme a ukradneme si oheň. To je jediná možnost, jak zařídit prostě, aby nám bylo teplo večer. Let's go. Jak můžete vidět, tak vzadu je velká modrá folie, která není od nás, protože my jsme nic takového tady neměli. Takže normálně tady někdo bydlí. Tak tam asi nikdo kámo nebude bydlí. Ne, ale podle mě tam někdo byl. Tak jako když to tam byl určitě, to udělal jsem to samo. To asi jo, jako od nás to není. Od nás to 100% není. No, zaprvé jsme se to uklidili, zaprvé jsme nic z modrýho nestavěli nikdy. Aha. No tak to dáme tady vypadají dobře stromy. Okay. Máme place, 4 stromy, folie, spodek, vršek, jedem, bomby, jediný co luky, musíme otáhnout ten velký strom. Nevadí, jdem na to. Tým u vás práce, dobrý. Volo, táhne maj strom. Tak jo, kluky, teď budeš točit. Super. A já to obalím teda, OK? Vidíš, dobrý. Co máš pro mě? Však rozbal se klidně. Máme židli, pohodě. Potřebuji velitelskou židli. Máme 3 litry, takže chill, posaď se. A víc se tady mohl pořádně organizovat. To rozložíš normálně, no. To si rozloží celý. To je dobrá právě. No, ok, víš to, aj na pití držák. Máme pití nějaký? Jo, vzali jsme, ale jako velký petlahky. Dám tam aspoň kečup, aby tam něco bylo, nebo... to není prázdný. Jo. No, ty vole, ukáž. Můžem no, začít. Jo, tak. Jak by někdo musí točit, jo? No právě. Takže, máme 2 folie velký, pepo, nůž, círky, maskovací plachtu, protože uděláme to a zamaskujeme to, aby nás oni nenašli, protože se budou chtít přisrat. Máme tady tácky, rohlíky, pekáčky dvoje, kečup, nůž, chleba, cibuláky a vidličky, dvě pásky židle. A ještě tady kečup, takzvaný nějaká omáčka, která je dobrá. A ještě nám litr zbyl, kámo. Fak? Jo. Jsem mě zabavl pět, jsem kaště. Víte, byl dobrý flex, vole. Zajímalo by mě, jak se mají zatím ostatní. Lidi, chci jenom říct, že jsem zkouknul nespočet prostě filmů o přežití v přírodě. Je to tak. A přišel jsem na jednu důležitou věc. Umíraj prostě na dehydrataci. No, takže jsme prostě museli jsme nakoupit hlavně, aby jsme neumřeli na dehydrataci. Zima a takové věci, to už jsou prostě vedlejší faktory. To už jsou vedlejší faktory, jako prostě, ale dehydratace, to je jako smrtící. No, hele, teď už jsme tady v lese, pokusíme se najít nějaký spadený strom, protože o spadený strom můžeme opřít další větve nějaký a takový věci a můžeme prostě nějaký základ stavět a to je asi jediný reálně, co teď my můžeme si dovolit. Takže se vidíme příště. Hele, tak jo, našli jsme takový jakoby taktický místečko, protože tam už za náma je ještě taktičtější místo, ale tam už je fíla s tím džemem. Nicméně našli jsme takhle spadaný strom a chtěli bychom asi přes to hodit plachtu. A která nás tady stane ta větvička, tak ji zkusíme teďka zlomit společně. To by mohlo projít. Celý strom. A musí tahat tu vrchní nahoru. A jo. A tlač. Tak to taky ze spodu. A tahy nahoru. A jdeme na to, jo. Počkej, no, a už je to ale po bejváku, vole. Jsem to zabořil. Tak musíme opírat asi jiný bejvák, vole. Já to tam víš, jaký ten klasík, jako? Vlastně? Tam? Víš to? Takhle? On mi řekne, vidíš tam ten klacík a tady všude ten les. Vidíš tam ten klacík? Víš který, vole, ten, ukáž. Tam ten? Asi ten. Dobře, souhlasím. Prostě máme plachtu? Jo. Pro ně bysme mohli dát ruský tanec. Slyšíš to? Ať je svůj na klobasí. Plachta. A zpátky. A jak by se střepil. No, naše kolena. Je tady informace, která potřeba sdělit. Co se to bavíme s Davidem, že sice Kájo je štístko, že se vytáhne třeba jenom tomu 10 000 a já kilo. A to není ta největší smůla. Největší smůla je to, že dáváme na půl, takže on si vytáhne 10 000, ale zaplatí 5. A já zaplatím taky 5. Z mý kapsy. Ale že jim se stovkou, víš co, vole, úplně že já se s těma mýma 5 litrama. Tak zjistíme teda, kolik je těch 2x 3 metry. Jo, to je veliký luxus, vole. To dobrý? Nice.
A budeme se odstranit tady asi toto. Asi tím myslím udělat nepravé ohniště, víš? Jo, jo. Ještě se to asi zvednout, vole. A tam to se kopit. Pojďte. Nejde. Kámo, já jsem úplně bez energie. Úplně vyšťavený. Pojď! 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 Nás to vyleská. Zuby vybité. Ty svině! Musíš to zatočit níž? Níž, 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 níž. A takhle zatočíme teď, jo? Takový pres. Jo? Jo, vole! Jo, vole! Jo, vole! Jo, vole! Jo, vole! Je to tam, vole! Je to tam, vole! Je to tam, vole! Lamem strany! Ale dali jsme to, vole! Hucá! Ještě drží. OK lidi, našli jsme s Jamalem superovej flek, našli jsme tady spadenou kládu, obrovskou, a byly tady takhle jakoby už trochu poházený ty větve, tak jsme to jenom zkusili trošku jako doladit, aby to vypadalo jak stěny, což se Jamalovi povedlo. Jediný, co teďka zkusíme ještě, tak tady dodělat střechu, aby tady jsme měli jakoby střechu, takhle naházíme klády na to větve, aby jsme tady měli jakoby střížku. A večer, až kluci rozdělají oheň, jedna z těch dvojic, co tu máme, ještě dalších dvou, tak zkusíme jim ho pak ukrást. To je jediná šance, jak prostě si tady zařídit teplíčko, jinak tady umřem. Chceš se vystřídat? Pojď, klidně. No, se to nezdá, tak mořečky. Jsme zažili příjemnější věci. Teď děláme podlahu, teďka si ukážeme, jak to uděláme. Děláme si takovej stan z folie. Je to dobrá paráda, těším se na to. Bude tam makačka, musíme udělat velkou vrstvu, aby to udrželo naše váhy, no. Jako, já si nejsem úplně jistý, jestli nám tohle udrží jako tu váhu naší, no. Ty váhu uvidíme, no. To nám se propadne. Hlavně jako rozložíš váhu, že jo. To jako jsi optimista, jako jo, ale... Kámo, kolik nám ještě zbylo peněz? Já litr. Litr. Kámo, bych dal, vole, dvou lidem 5 kg, ať to udělají, vole. To je moje taktika. Práživá mentalita. Jo? Dochází nám folie, test, číslo 1, práži test. Sedni. Jako drží to, ale padá to. No. Tak uděláme stěny a dáme jo, semka jo, židle. Jo, máme prostě. Židle, takže pohoda. Jo, ok, uděláme stěny teda. Okay. Ale aspoň máme pevný základ. Jo, jo. Také sítě, kokos. Aspoň jsme se nadřili, jo, jo. Aspoň jsme se snažili za tu trojku. Po našem marném pokusu podle videa z nějakého 5-sekundového kraftu, ty vole, jsme si řekli, že na to protože máme málo folie. Myslel jsem, že dvě rule budou stačit, nakonec ne. Takže jsme to udělali takhle, máme prostě folie, máme na tom maskovací plachtu, večer nás neodhalí. Je to tak, vlezem tady dole pod tím, jo. Střechu, máme židle, jo. Pojď, akorát jako budem spát v sedě asi, nebo tak. No asi jo, asi jo. Ale budem v teple, protože to drží teplo, jo, jo. Suchu, vole, a oni nás najdou. A teď jediný luky, co teď musíme udělat, rozdělat židle, barbecue, prostě děláme sešení teďka. Jdem na to. Papu. Takže ty nachystáš jídlo a blbosti, já pozbírám dřevo a udělám oheň. Platí. Dobré, jdem na to. Vydatné, ale myslím si, že to vypadá fakt jako nejlíp, kámo, ze všech mých jako přístřešků. To je nový. To je přesně tak, to je nový. A počkej, nešlápím to do toho. Z toho ještě něco vymyslíme třeba. Je tady úplně miliarda šneků, nebo šnečí chůdy. Tady máme nazbíraný dříví do ohně. Jediný co, dejme. Co? To nejmenší dřevo jsme nechali do lešinu. Jo, však jo, vole. Já jsem úplně říkal. Tady my můžeme udělat klidně takhle šiku. Tohle to, když tady budeme stavět tohle výš, tak potom vlastně to bude takhle ze zhora jakoby dolů na tohle a bude to vpředu. Jamal tady teďka staví zeď, už se to připravuje, tady vlastně budeme spát. A tady se skládá takhle zeď a tady se pak jenom nahází dříví, aby jsme vlastně měli nad sebou něco, aby prostě nám, i kdyby pršelo, tak teda bude mokrý, ale prostě aby jsme měli pocit, že nad sebou máme nějaký strop. To doufám, že pršet nebude. Filda opět mluví, Jamal opět maká. Už to tady jako takhle zevnitř, vy to úplně nevidíte, nechápete, ale prostě na to, že jsme si za 100 Kč koupili prostě pívečka, tak si myslím, že luxus.
Luxus, tak když vyjdu ven z našeho skoro bytu už hotového, tak se můžete podívat. Stěna, střecha už se dělá. Takže lidi, abych vás jako uvedl do obrazu, jo, tak tamhle někde, tamhle je vidět takový zelený flek, tak tam je Olchič a Albi a prostě oni chodí na naše teritorium, nám tady krás dříví, chápete to? Oni nám doma kradou větve, který my tady jako nebezpečně potřebujeme. Kámo, teď už to vypadá moc hustě. Jako suverénně to začíná vypadat jak pořádná kulnička ježibaby nějakej. Takže jsem zvědavý, kdo nám tady večer přijde loupat perničky jako. Jo, střecha už se rýsuje. Jamal se dneska stydí, tak nechce moc mluvit, tak musím mluvit já, ale když se podíváte na tu střechu a na vnitřek lidi, už to začíná vypadat jako suverénní chata za 10 milionů. Hoříme. Jej. Teď už to jenom udržovat, podle mě to chytne úplně v pohodě. Prážek se řízl, já teďka jdu udělat na opíkání. Jdu tady ořezat tuhle větvičku, ať na to můžem napíchnout špekáčky a opíkat si fajnově. Oheň hoří, pohoda, tam máme hnedka pařízek, z toho si uděláme stůl a můžeme jíst, takže jdu to ořezat teďka. Jdu si udělat špičku, na to můžu napíchnout špekáček a tak. Vytáhnu nožíka, jdeme to, jdu to ořezat. Tak pojďme si ukázat detaily, jo. Já chci ukázat první detail a to měli jsme plastový ten obal od toho, od plachty, tak jsme to využili jako naší vlajku. Jak si můžete Robex urobit svůj přístřešek. Tak tady nikde není ukázaný náš, tak chceme ukázat náš originální. Dáme, já ti ukážu první ošinek a potom kdo tam naložím. To jsem tam dal já. No ale každopádně tady v tomhle se je fakt jako miliarda ulit, tak jsme tady tak jako to na to měli udělat takový příbytek. Tady. To je naše dominanta. Tady máme teda bývák. Tady je to nachystaný na dřevo, dřevo máme nachystaný tam. Dřevo máme nachystaný tady, když prostě půjde do druhého, tak si musíme naštípat příbytek a nemal by udělat oheň. Přesně tak, pojďme na to. Je to fakt, musím říct, že tohle je nejlepší příbytek, minimálně z mé strany, za celou sérii, co jsme točili. Takže děkuji moc, Zolchy, vole, že jsi tady zúčastnil tohohle. A tady jsme nasadili stromeček. To je jediný, který jsme právě nevytrhli. Většinou, když jsem stavil oheň, ještě udělal jsem takhle maličký týpíčko a pod to se noc pepo. A fungovalo to celou noc. David chce podpálit les. Ne, nechcem, vole. Vykopali jsme jámu jak svině, tyjo, a teď jsme udělali takovouhle radost. Tak jsem zvědavý, jak to dopadne, tyjo. Jsem zvědavý, co dělají kluci, tyjo, protože když vytáhl 3 litry, kámo, to musí mít totální bývak. Já jsem udělal jeho klasiku, vole, že to omotal, vole, plastovou folii. Ekolog. Ne, Kaja není ekolog, on je ekonom. On má rád prachy, ne přírodu. Jasno. Musím vám ukázat náš velký kauf za 75 korun. Vlastně jsme neutratili ani všechny peníze, ne? 6 korun zbylo, no. 6 korun zbylo, hezky. To je dobrý, vole. Dobrý. To je naše společný. Ty máš tady, nevím, na to, jestli na večer, vole. Kurek. Na nos. Jsme tady dva kluci, vole. Ne, hele, jsem bohužel furt na detoxu, takže musím okurek. A Dave si koupil tady syrečky. A chceš si opít potom na ohni? Jo, musím najít ještě klacek, no, to jsem opomněl. A ještě tady máme vodu a už je z ní jenom půlka. Pojďme na to. No držme si tady palce. Kde jsou ještě ti Františci? Kámo, to je strašně pohodlný. Albi. Držme si palce, jak to hoří dobře, vole. Jo, hoří to fakt dobře, jako já jsem nečekal, že to přírodní pepo bude tak dobrý. Kámo, vole, dobrý fajront, vole. Tak to je hustý. Co myslíš, chytne to? Toto, vole. Ukáž, Albiku. Připravený dřevo na to na večer, připravený ohniště. Chytne ta plachta. Jako úplně taková pěkná atmosféra, protože jo, máš připravený tohle a tam to chytne, to pak úplně zřu. Jsme v takové situaci, že oheň nemáme, protože prostě jsme si koupili piva a nezbyli na to peníze. Teďka tam na poli vzadu je krásný suchý seno, takže jsme si tady udělali krásně, jsme to vyrili bezpečně, aby prostě tady něco nechytlo, ještě to trošku ohraničíme. Tak si dáme to seno potom, ještě musíme jít pro další. Kdybyste to nevěděli, tak dneska nám tady natáčí Vojta, lítá okolo nás, mám pro tebe návrh, hele. My jsme koupili 7 piv, ale my jsme jenom 2, tak jedno pivo je navíc, jo. Hele, já ti dám jedno pivo, pokud ty odlákáš ty 2, aby se šli podívat ke Kajo jak Prážoj, aby my jsme mohli mít ukrást oheň.
Yes, to zní dobře, kámo. To zní dobře, že? Cool. Jo. Stejně se tam musí podívat. Že? Tak jo, cool, hele, tak okay. Jo. Hele, takže momentálně tady nabíráme seníčko na základ pro zatopení. Sice nemáme z čeho zatopit, ale plán je takovej, jak už jsme řekli, jak už jsme se domluvili, Vojto, jo, že ty odlákáš pozornost a my půjdeme ukrást klukům tam nějaký základ, který si přeneseme k sobě, a to je asi nejlepší, co teď můžeme udělat. A pak si dáme společně, Vojto, pívečko. Byl jsem vedle u kluků, ti to tam mají taky docela luxusní. Takže se, jestli se chcete jít podívat, jak to říkali. To je docela luxusní, jako no, lepší jak my. No, uvidíte, no. Jsem zvědavej, ty, co kluci vymysleli. Počkej, ale... Který? Jako myslíš, že koho? No, no, no. Koho? Charlie. S Prážou. Kámo, tak do 3000. Za 3 litry, kámo, vole, ještě aby neměli, vole, něco lepšího jak my. Tak jdeme to nějak tam pohrodit. Pojďme za nima. Oni se tam teďka opíkají, vole, my se jeho tady okurek jak... Třeba jim tam něco kachnem, vole, jes. Pojďme tam něco vzít. Třeba kuchnem je. Jes, kací gostrej, vole. Neboj to, ty klidně můžeš jít zatím za klukama. My to točíme, stočneme na to, na nás. Zatím můžeš jít za Fílou a zatím za Jamem. A my teda skočíme se podívat, co vymysleli tam ti dva kloušci naši. 3000. Boháči, skrblíci. Hoši. Tak jsem je tam odlákal a můžeme jít na to. Let's go. Let's go. Tak kudy, tyhle, teďka nevidím nic. Hele, tamhle jen to svítí, já bych chtěl. Jdem, no, jdem k tomu ohni, ale... No, ti jsou zabavení, hoši. Kámo, to je teplo, to neznáme. Jo, je tady dobře, no. Kámo, vole, co bychom jim to tady rovnou obsadili? Jo, vem tu klážu, to bude. Yes, to bude, to chytne, kámo. Hele, a tady mají dříví, naberem jim rovnou i dříví. Jo, vem dříví taky. To, beru dříví, kámo. Chytnu to z toho? Jo, chytne, to rozkoukám. Okay. Let's go. To pak stačí foukat a ono to chytne. Jo. Doleva, ne? To jsme úplně... Mimo kurz. Ty vole, náš plán vyšel, ale no, ještě nevíme. Okej. Okay. Zkuštávat, jedej to potom asi. Tak, trošku vzduchu. Jde to foukat. Yes. Oh shit, yes. Pojď. To dáme. Nechej. Jo, yes. Hoříme, máme oheň, vole. Yes. Oh shit, kámo. Tak jo, teď to chce ale, vole, dříví. Nemáme dříví. Ty si něco přines. Větličky tady, ty vole, z baráku budem brát. Počkej, tady mám. Větličky, že si něco přines. Počkej, mám. Oh no, už to chcípá. Nikdy. Ne. Já jsem strážce ohni. Tohle neumře. To už ne, no, to už chytí. Tohle neumře, ti říkám. Kámo. Vojto. Jestli to udržíme, tak pívečko je tvoje. To si píš. Mňam. Klidně obětuji i nějaký navíc. To je hoši, vole. Zdare, zoši. Jak jste to rozdělali, jako. Ty jsi nechodil do skauta, normálně? No chodil, vole. Dřívko, díra, kámen, chopeš a je to. Hovno. Pak udělali. No, no. Šutr. Ne. No, tady je dobrý. Ale počkej, ono to možná nechytne ještě. Hele, já jdu ještě pro další seno. Zběž pro seno a pro dříví. Jak jste to udělali? Jak říká? Já jsem byl u toho, máš pravdu. Tady, no, ty bys nám nelhal, že ne? Ne, nikdy. A koukejte na to. Jamal chodil do skauta. Jasně, a čekujte toto. Já nevěděl, že na Jamajce mají taky skauta. My jsme použili ten základ, tu stěnu tamhle, co už byla. A ten spadený strom, že jo. A už se to potom jako předělalo celý tady odsaď. Jo, posvěďte si dovnitř, ukážím to hezky ve výřadě. To jsme tam viděli, vole, ale to jste měli hotový tady nachystaný ty kocky, vole, je to pravda, vole, nevím, jestli máte to natočený na začátku, čemu jste došli, vole. My jsme tady řekli, že to je prostě tady už tady... Nějaké hnízdo s pivkama jenom. Jak se odpočívají, pojďme to děťátko spát. Ale kluci, no nic, během dalšího bejváku, potřebujeme přiložit dřevo. A jo, ty vole, máš tady dřívku. Mám tam, vole. To byste asi měli, no. Kluci, neoheň. O, kluku, jsou takový jako černovačiští, no. To chceme, ne? Jo. Chceš dávat jít do ohně, ať se rychleji udělají, víš? Je to tak. Luky, zrekapituluj, do senka došel žebrat. Hele, došli sem taky dva joudové. A nep Olchis Albin. Jsou jako velký nezdvořáci, no, protože nám záviděli. Jo. A Olchy, takzvaný poctivý kluk, jo, jak si hraje na videích.
tak nám šlápl do jídla, ano, začal plýtvat jídlem v přímém přenosu. Já jsem jako upřímně jsem tím ohromen jeho chováním. Je to nezvořák, no. Mě to hodně zklamalo jeho chování. Jako mě taky, no. Jako tohle jsem fakt nečekal. Já taky ne. Proto si na to dáme dva párky, aby jsme se uklidnili. Je to tak. Já se pořádně najíme, aby jsme se hodili do klidu a nevletili na něj. Tak jo, varolíky, příbor, špekáčik a kečup. A dobrý kámoš. Všechno splněný. Já si ještě dopejkávám tady. A Praža chce ještě černější, jo. Každopádně já přeji dobrou chuť. A kluci, nevím, jak jste na tom vy, ale tady mám ještě úštenku. Ale já si jdu do špekáčky. 11 večer, doděláváme poslední špekáčky. A půjdeme to zakempit, co? Pomalu. Je to tak, už jsme docela napápli, ale ještě jeden dáme poslední. Jo. Jsem zvědavý, jaký to bude vevnitř právě, ale nebude tam foukat, takže by to mohlo být v klidu, no. Máme sedačky, nebude nám zima na zadek. Jo, no, to je dobrý. Teďka se smějem, ale potom už to bude horší. Takže dopečeme, nevím, jak jsou na tom kluci, jsme zatím furt v pohodě. Tady jako nic zajímavého se neděje, my prostě opíkáme a kecáme. Hlásíme se, až se přesuneme dovnitř a půjdeme pomalu chrápat, no. Dave, to vypadá moc dobře. Zatím jo, vole. Ale co kdybych se taky trošku najedl. Přece jenom jsem nelosoval dneska. Tam jsem u kluku dostal pivo. Co za to, vole. No, možná bych vám řekl takovou nějakou informaci, jakože. Tak ale musíš první říct, vole, já ti to prostě jakou dám. Informaci, vole, jo, vole, tady... úplně, že dneska je sobota. Dneska je sobota, 2 plus 2 je 4. Tohle bude zasloužený sireček. Ne, co to je za informaci? No hele, hoši, tak já vám to řeknu. Jak jste odešli, tak kluci vedle vám ukradli oheň. On to věděl, kámo. Nebylo to žádný jejich dřív, pohnikaný, co tam říkali. To jsou šmejdi, kámo. No a teď k věci ten sireček. Tak kámo, za to jim něco uděláme, co Albi? Já jsem si s sebou vzal jeden prank na cesty. Jaký si to prank? No, mám tady takovou petešku. Petardu? No. Ok, kámo, tak to je dobré. Ale to řekl jak blázen, vole. Nazdar, kluci. Ahoj. Kempařina, opatrně. Kempařina, těžká dřina. Bláho, to vypadá fakt jako dobře. Hoši, mám tam z těch vedlejších táborů takové interní informace, co by vás mohly zajímat. Ale já samozřejmě chci něco jako na oplátku. Jelikož jsem si dneska nelosoval žádný budget, tak bych jsem se i docela rád najedl, co? Nějaký kousek buštíku, kluci. Není problém, upečeme tě. Ok, tak můžeme mít těm informacím, které asi předpokládám, že to chcete slyšet. Ano. Musí se tam jako docela brutálně začínají prankovat. Protože jak došli k vám, tak jim ukradli oheň vlastně Fíla. Že jo, ale samozřejmě, jo, za to mi dali, že odlákám, za to mi dali pivko, říkám, tak jo, tak dobrý, no, ale samozřejmě já jsem toho jako využil, protože pivku je i dobrý jídlo, že, tak jak se vrátili, tak jsem jim jako řekl tuhle informaci a oni mi za to dali sirečky, což teda jako byla úplná bomba. Ty si docela žiješ, ty vole. No to teda, a oni je půjdou vyprankovat, že mají nějakou petardu, takže... Tak jsem vás přišel upozornit vlastně. Počkej, takže ty jsi nám řekl, co dělají oni a za to chceš párek. No, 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 no. Jako tak nějak jsem mi podělal, no. Já jsem vlastně přijal informace. OK, my ti dáme párek. Zase za 15 minut. OK. Tak jo, uděláme. Jelikož nám kluci ukradli oheň a krásce, co krásce nemá, tak tady mám dumbumky. 120 decibelů, 120 decibelů, sakra. Díme, budeme posrašit, Vojta teda si půjde k ním na pivíčko, jak má slíbené za to, že nás odlákal. No tak ty zase odlákám je, že jako mě. No, tak jsem odběť, to nehodím k tobě. No nic, takže Vojta, ty tam běž, jakože se tam k němu točí, jako prostě si dávit to pivíčko, a já tam půjdu se někde belhat. Já tam kluky naladím odkolím. Trošku. Akorát musím jít bez světla, vole, ale to je docela blbý, vole. Tak se snaž. Zdárek, kluku! Nazdar. Ty vole, tak počkej. Díky tobě nám je teplíčko, tak ti dám vychlazené pívečko. Je tvé. Ještě natáčí a Jamal... Hele, co to bylo? Co to bylo, vole? No, jsem viděl, kluci sem hodili ten petardu. A jako, jaký kluci, vole? Super, buka. Já už mám, vole, slabý to, vole, uši. Uši. Špatný sluch. To bylo
Já chápu, ty jsi vystrašil zvířata. Ne, to byl za ten ukradený oheň, vole. My jsme se dozvěděli pravdu tady. Já nevím, o čem mluvíš. Za syreček. Mečky, sorry, ale prostě měl jsem Jo, tak syreček. Ok, ale tak David ušel vyprankovat kluky petardou, bohužel mě ani nepozval, šel si pro, do auta pro toho. Ej, on to totiž, vole, on to přepletl, já jsem říkal, že tam, že, vůbec jsem říkal, že tam měl být ty, že se natočil právě. On říkal, mě do toho netají ty hoši. Ale kluk dostal klobásu, dostal pivo, vole, já jsem a zbyt nechuje jedno. Říkám, na konci mě zvlátíte všichni. Dostaneš deku, vole. Představte si, jak tady probíhá ten malej šnek, vole, a vidí tady ty všechny lepky. Vystavený úplně to psychomusí. Vlastně žerou v noci. Yes, kámo. No, hele, tak my jdem asi pozbírat nějaký dříví navíc. A to, a za chvilku povolíme i spát, jako už je 11. večer, takže čas pinkat. Hele, ale Vojti. Čau kluci, tak co? Ale pojď, už tak jako kecáme, už nám dohořívá hodinek, znáš to. Hodíčka, hodíčka, hodíčka. Za chvilku půjdem taky chrápat. Jsem slyšel, že kluci už se tam loučí a házou po sobě petardy a tak. Jo, pár tajníků proběhlo. Tam válka mezi dvouma kmenama. A tady ten vůči kmen jenom kouká, vole. No, tak, na šéfy si nedovolí. No, ale nemám by. Kluci už to mají zasnuto. Yes. Nebo respektive takhle nic nevidíme z dálky. Ani u jednej. Počkej. Už dohořívá. U druhých taky nic. No. Dohřívá nám to tady. Půjdeme si lehnout. Půjdeme si lehnout? Já půjdu asi už, no. O. Nebo jdu to aspoň, půjdu to zkusit. Chcípnem zimou, co si budem. Jako ještě tady nafajrujem oheň a k tomu půjdem lehnout do té naší super chýše tady. A zkusíme jako usnout aspoň na chvíli. Bylo by fajn aspoň prostě na dvě hoďky se vyspat. Co si budem na díl, to nebude. Jako v té zimě si myslím, že měl než dvě hodiny v kuse spát nebudu, to se hned zbudím. U ohýnku je každý hrdina, víš jak? Jo. Ale až to chcípne a my budeme spát. No večer, to jsou vždycky silný keci, no. Jo, zvládli jsme ukrást oheň, pak si nás zradil. Uvidíte, to se má nejlíp, co on dostane pívečko, dostane najíst. Jo, a nemá kde spát? Ale to tě někdo nechá. Já, ty určitě pojedeš ubytuju. Domů, ty určitě pojedeš domů, já tě úplně znám. Ty můžeš spát v autě, až dojdeš k autu. Jo, no, nebo. To je asi naše poslední hlášení tady od ohniště, takže tak, díky. Tak dobrou noc. Kluci. Dobrou. Dobré ránko z našeho polovičního stanu s Davidem. Akrát jsme vstali, slyšeli jsme, že už kluci taky vstávají. Noc byla vydatná, jaká byla podle tebe, Rejve? Vydatná. Vydatná, až si zívnu, vole. Každopádně ukážu vám, co jsme udělali s naším příbytkem. Ohýnek, ten už uhašenej, ten už mají stihli to, chápem. A tady bylo oplocení našeho býváku, aby se nám semka nedostali vetřelci. Bohužel. Nedostali semka vetřelci, museli jsme ale podpálit všechno dřevo, takže tohle už je tohle všechno, co z toho zbylo, no. No, ale ještě jsme měli co si hlpí. Byli bychom v pohodě. Jakože je tady celý les. Byli bychom v pohodě. Jo, asi jo, no. A byli jsme v pohodě. A byli jsme v pohodě, takže no, tak. Jako byla zima, vole, ale zvládli jsme to. Šledový muž, vole, ty to musíš zvládat, ty no, jasně, podmínky. Vole. Ale myslím si, že jsme se měli dobře, jako. Souhlas. A jsi kámo, děkuju moc krát, že jsi zúčastnil naší přežívačky. U Davida na jeho kanále najdete i podobný koncepty vlastně, kdyby vás tohle to bavilo, tak se běžte podívat na jeho kanál, na jeho Instagram, běžte mu tam hodit follow. Je to dobrý týpeček, takže tak. Já jsem rád, že jsem byl s tebou na náš poslední 10. díl s Beťákama, takže děkuju mnohokrát. A kdyby to jsem chtěl jako pěstičku. Aha, ne, děkuju mnohokrát každopádně a kdyby vás jakýkoliv koncept přežívání napadnul, napište nám to do komentáře a my třeba v příštích měsících něco ještě natočíme, ale tohle to je bohužel poslední přežívání v lese jako takový. Takže tak, pojďme se podívat na kluky, co ještě teďka vytváří. OK, dobrý ráno lidi, je právě okolo 7. ráno. S Jamalem jsme vzhůru už nějakou chvíli. Jamal nevím, jestli spal, já jsem spal a čekáme na ostatní klany, až se tady seběhnou a padáme odsud. Dobré ráno všem, jsme úplně totálně zničení. Práží ještě zívá, máme 8 ráno, pozbíráme si to tady, uklidíme si po sobě a frčíme domů, dali jsme to se trojkou, jsme úplně totálně zničení.
Já jsem si ani nebral bundu, jsem byl na frajera a mám dvě mikiny aspoň, protože je zabalený jak ve spacáku, vole. Já mám na sobě 4 mikiny, jednu bundu, patery, ponožky. A stejně byla zima, že? Stejně by byla zima, já, to vůbec nepomáhá. Takže my se rychle zbalíme a jdeme do teplých postelí a srazíme se u auta s klukama a řekneme si, kdo co jakou měl noc, protože to mě zajímá. Ok, takže tohle je poslední díl přežívání v lese společně s celou naší bandou Beta. Pokud se vám tohleto video líbilo, budeme rádi, když tady zanecháte like, komentář, do komentáře napíšete popřípadě, co můžeme společně s Beťákama udělat a my se s vámi loučíme, mějte se hezky, servus. 100 000 lajků a my myslíme tohleto podobný akra na Betu.